17. listopad 1989 se stal ostrým zlomem naší nedávné historie. Pád železné opony v Evropě doprovázely v tehdejším Československu události známé jako sametová revoluce. Jejich rozbuškou se stala falešná zpráva o usmrcení studenta Martina Šmída při zásahu komunistické policie proti studentské demonstraci na pražské národní třídě. Vypovídá to mnohé o zápasech tehdejších i dnešních, o zákulisních hrách mocných a nadšení i manipulaci davů. Ačkoliv je rok 1989 pro mnoho současníků šerým dávnověkem, ve skutečnosti se jednalo o sled událostí, které zásadním způsobem ovlivnily podobu našeho dnešního každodenního života. Koncem 80. let se situace v socialistickém Československu vyznačovala řadou rozporů. Byla zřejmá nevyhnutelnost změn. Systém stagnoval, zatímco reformy sovětského vůdce Gorbačova vyvolaly pohyb v celé východní Evropě. Projevy nespokojenosti byly proto stále častější. Angažovaly se v nich známé opoziční skupiny, ale také iniciativy zcela nové. Na přelomu září a října vzniklo nezávislé studentské hnutí ve zkratce STUHA. Z něho vzešla myšlenka směřovat další protesty k výročí Mezinárodního dne studentstva 17. listopadu a uspořádat shromáždění v pražské Opletalově ulici. Situace se zásadně ovšem změnila ve chvíli, kdy tohoto prostředí přicházejí svazáci se svým požadavkem nebo se svojí žádostí se k naší manifestaci připojit. Do prostředí opozičních studentů se tak implantovali členové Socialistického svazu mládeže, jenž byl organizací dorostu komunistické strany. Shromáždění k 17. listopadu se pak místo v plánované Opletalově ulici konalo na Albertově jako povolená manifestace. A jeho oficiálním pořadatelem byl právě Svaz mládeže SSM. Na jeho půdě tehdy došlo k rychlému vyprofilování osob, které později vystupují jako studentští vůdci. Takže tam docházelo k nějakému vývoji v ústředním výboru Socialistického svazu mládeže a potom samozřejmě byli různě vybíráni lidé, kteří do těch změn půjdou. Postupně se vytvořily tři proudy studentského hnutí. První, který vyrůstal z disentu, byl známý jako studentská sekce demokratické iniciativy, druhý tvořili idealisté, kteří reagovali na výzvu doby a sformovali studentské hnutí STUHA a třetí představovali svazáci. Známé tváře studentské revolty listopadové, jako byl Martin Mejstřík, Monika Pajerová, Pavel Žáček, zvaný Pažout, to jsou lidé, kteří vlastně přišli z toho svazáckého prostředí. Zvláštní roli tam pak hraje také další známá tvář, Šimon Pánek, který vlastně většinu toho roku 89 strávil po boku Jaromíra Štětiny v Rusku, na Sibiři, v místech, kam se normální smrtelník nemohl nikdy dostat. Tlak na změny, podporované nově i z Gorbačovovy Moskvy, se rozhodla využít i část vrcholných československých komunistů a podle řady indicií se podílela i na scénáři událostí 17. listopadu. Bývalí členové komunistické státní bezpečnosti později vypověděli, že dění mělo za cíl výměnu dogmatických funkcionářů za liberálnější, nikoli v úplnou změnu režimu. Byli to lidé, kteří do značné míry s lidmi od Gorbačova organizovali celý převrat v roce 89, takže ta jedna smrt stačila, protože represivní síly nechtěli zasahovat. Zasvěcenější z komunistických vládců však věděli již od roku 1987, že se nechystají jen formální, ale i radikální změny. Je třeba si také uvědomit, že komunistický režim neobstál v konkurenci se Západem a že se demontoval v podstatě sám.
komunisté vlastně zradili svoji vlastní myšlenku. Oni chtěli nakonec vlastnit, oni chtěli podnikat, oni se chtěli prostě mít dobře a ten Západ, který se jim zdál v tomto smyslu bohatší a lepší, ať už to byla pravda nebo nebyla pravda, tak jim byl velkou inspirací. A ti, kteří vlastnili informace, ti, kteří byli u moci, ti, kteří měli v ruce nějaké páky, tak samozřejmě věděli, že po tom převratu budou mít také lepší startovací čáru a k těm majetkům se snadno dostanou. Oni si už chtěli sáhnout na nějaké majetky. Aby nebyla akce 17. listopadu předčasně zakázána, nevyjadřovaly jí hlavní disidentské skupiny podporu. Většina představitelů Charty 77, včetně Václava Havla, z bezpečnostních důvodů dokonce odjela z Prahy. Totéž ale alibisticky udělali i zasvěcení lidé v řadách ústředního výboru KSČ, jako Rudolf Hegenbart, vedoucí 13. oddělení UV, pověřeného kontakty s STB a rozvědkami. Když se jej později ptali, kde byl 17. listopadu, odpovídal jim s tajemným úsměvem. Já byl na rybách. Vy byste nešli? V poklidu rybáře žije dodnes. Demonstrace 17. listopadu se chtěl osobně zúčastnit někdejší vůdce a symbol reforem roku 1968 Alexander Dubček. Cestou byl však jako jediný z opozičních představitelů zadržen příslušníky státní bezpečnosti. Jakoby bylo důležité, aby tváří nadcházejících událostí nebyl on. Večer 17. listopadu po oficiální části shromáždění na Albertově a Vyšehradě se studenti a další občané v počtu asi 15 000 lidí vydali do centra města. Policisté průvod agresivně vmanipulovali do jediného proudu na Vltavském nábřeží. Současně byly uzavírány mosty přes Vltavu. A právě v tuto chvíli vstoupil do běhu událostí mladý poručík STB Ludvík Zivčák, později plnící úkol jako mrtvý student Martin Šmíd, aktuálně však vystupující jako studentský aktivista Milan Růžička. Dostal se do čela průvodu a směroval ho na Národní třídu. Zivčák později potvrzuje, že měl za úkol průvod dovést do náruče připravených pohotovostních oddílů, které byly již od 13. hodiny soustředěny ve služební budově v Bartolomějské ulici. On prostě sehrál tu roli, kterou sehrál, a je jasné, že státní bezpečnost a vedení, část vedení státu si přála zradikalizovat ten DAF. To je, myslím, patrné, prostě to je ten nejlepší důkaz toho, že si přáli změnu, že si přáli převrat. Nebyla to žádná revoluce, byl to tedy převrat a pan Zivčák je toho jaksi důkazem. Zivčák Růžička hrál předepsanou úlohu nejen při samotné demonstraci 17. listopadu, ale údajně už před ní, když se mu podařilo proniknout do studentského hnutí a nebyl patrně sám. Někdy v letech 88-89 vznikl na ministerstvu vnitra, na které správě nejspíše tedy kontrarozvědné, projekt studentských vůdců. A to, že tedy budou legalizováni do studentského prostředí jako členové SSM a studenti, kádroví příslušníci ministerstva vnitra. Zivčák tedy nebyl jakoby pouhým agentem, on byl zakrytým příslušníkem ministerstva vnitra, tedy jaksi s novou identitou. A zároveň, a to je velmi podstatné, ty zprávy hovořily o tom, že byl rezidentem, tedy jaksi řídil síť agentů opět podobného zaměření. A měli to být opět členové SSM, zároveň studenti, a měli být vsazeni do opozičních studentských hnutí. Celá tato skupina měla být vytvořena, měla přijít ze severní Moravy. Dokonce proto měla být takzvaně interpretována jakási agentura F. Jeden z jejich setkání mělo probíhat mimochodem v hotelu ve Slušovicích. Vedle autentických studentských formací tak vzniklo pod kuratelou státní bezpečnosti takzvané nezávislé studentské sdružení. To bylo celé vlastně státní bezpečnosti vymyšlené, byla to zpravodajská operace pod vedením Ludvíka Zivčáka alias Milana Růžičky, studenta Vysoké školy báňské, alias tedy také Martina Šmída. A on spolu se svými dalšími dvěma kolegy, agenty Váňou a Fialou kontaktují špičky disentů Petra Úla, Jaroslava Šabatu, Václava Bendu a probíhají schůzky mezi vedením tohoto fiktivního studentského hnutí a špičkami disentů. Ze Zivčákových výpovědí vyplývá také zapojení sovětských služeb do celé akce. Ludvík Zivčák zveřejnil skutečnost, že rozkaz měl v podstatě dvě části.
jedna část byla předstírat mrtvého studenta a druhá část rozkazu spočívala v tom, že měl zmizet v Sovětském svazu s novou identitou. Jak víme, splnil pouze první část rozkazu, druhou část rozkazu nesplnil a je zajímavé, že nebyl společenský zájem tuto druhou část rozkazu, nesplnění této druhé části rozkazu vyšetřovat. Důvody, proč tehdy do Sovětského svazu neodletěl, zůstávají tajemstvím Ludvíka Zivčáka samotného. Zůstal v Československu, kde byl po pádu totality odsouzen. Odseděl si 8 měsíců ve vězení, raději, než by nenápadně a možná navždy zmizel v Gorbačovově Moskvě. Události roku 1989 samozřejmě nelze vytrhnout z mezinárodního kontextu. Po nástupu Michaila Gorbačova k moci odstartovala v říjnu 1986 mezi ním a americkým prezidentem Reaganem intenzivní jednání o snížení mezinárodního napětí, která se stala začátkem konce studené války. Sovětská vyjednávací pozice ve druhé polovině 80. let však byla nečekaně oslabena tehdejší katastrofální neúrodou zemědělských plodin a vzniklou závislostí na dovozu americké pšenice. Až se to zdá paradoxní, největší dovozce pšenice do Sovětského svazu byl ze Spojených států a Kanady. A Američané začali hrát svoji kartu. Na jejich základě Gorbačov musel souhlasit s ústupky, do kterých se mu nechtělo. Jedním z hlavních ústupků, a to je vlastně celý leitmotiv listopadu 89, tak jak my ho vnímáme, myslím zcela chybně, bylo především sjednocení Německa. Sjednocení Německa byl projekt, který začal mezi východní a západní částí již předtím asi 3-4 roky a vlastně první bylo pozvání Honeckera. K pozvání východoněmeckého komunistického vůdce Honeckera k návštěvě tehdejšího západního Německa došlo již v roce 1984. Návštěva se však neuskutečnila. Jedna z konspiračních teorií tvrdí, že toto setkání, k tomuto setkání mohlo dojít až po smrti Rudolfa Hesse. Na doživotí uvězněný nacistický hodnostář Rudolf Hess údajně věděl příliš mnoho ze zákulisí válečné i poválečné politiky. Gorbačov usiloval o jeho propuštění. Zásadně proti však byli Britové, kteří Hesse od konce války drželi ve věznici Spandau u Berlína. 93letý, závratí a artritidou trpící Hess, neschopný si sám zavázat tkaničky od bot, byl v srpnu 1987 nalezen oběšený na elektrickém kabelu v altánu uprostřed vězeňského areálu. Hned o měsíc později se odkládaná Honeckerova návštěva ve Spolkové republice uskutečnila. Jakoby Hessova křiklavá smrt posílila vztahy mezi zeměmi Západu a odblokovala cestu ke sjednocení Německa. Součástí vyjednávání Američanů se Sověty o německé otázce byl i příslib, že nedojde k rozšiřování Severoatlantické aliance na východ. Po mnoha letech se Břežinský, který se potkal s poradcem prezidenta Putina, panem doktorem Duginem, se mu svěřil a to, že Gorbačova v jeho žádosti o nerozšiřování NATO de facto podvedli. Gorbačov každopádně vzal vizi neutrální střední Evropy za svou. Došlo k dohodě o sjednocení Německa. Veřejnost v Československu o detailech jednání nic nevěděla. Chápala však, že znamenají příchod společenských změn. Vraťme se však k prostředí tehdejších vysokoškolských studentů. Jak vlastně probíhal závěr jejich demonstrace 17. listopadu? Průvod došel v čele s provokatérem Zivčákem Růžičkou až na Národní třídu, kde proti němu zasáhla policie. Její postup byl mimořádně tvrdý. A proto nebylo těžké uvěřit pozdější zprávy o tom, že při demonstraci zahynul student Pražské matematicko-fyzikální fakulty Martin Šmíd. Zprávě o to věrohodnější, že na místě mnozí viděli ležet přikryté bezvládné tělo. Ve skutečnosti živého a zdravého Zivčáka Růžičku, který mrtvého studenta Šmída hrál. Aby utajení bylo věrohodné, musel pravou identitu skrývat i před většinou zasahujících policistů. A jak později vypověděl, pár ran přitom schytal. Podle Zivčáka bylo na demonstraci několik dalších domluvených osob, které měly informaci o ubitém studentovi šířit a dostat k západním médiím. První šiřitelkou informace o jméně mrtvého byla tajemná účastnice demonstrace Drahomíra Dražská, kterou pamětníci charakterizují jako labilní osobu a příležitostnou narkomanku.
Tato nevyrovnaná osobnost byla ku podivu zaměstnána v telefonní ústředně podléhající dozoru ministerstva vnitra. Na vedlejší úvazek pracovala také jako vrátná na kolejích matematicko-fyzikální fakulty, kde bydlel student jménem Martin Šmíd. Tvrdila, že Šmíd byl jejím kamarádem a že ho při demonstraci ubili policisté. Dezinformaci o mrtvém studentovi od ní převzala disidentská rodina Pejnových, která ji předala významnému představiteli levicové opozice Petru Úlovi. Úl a jeho manželka Anna Šabatová pak prostřednictvím Východoevropské informační kanceláře vypustili tuto zprávu do světa. Brzy se objevila ve vysílání Rádia Svobodná Evropa i dalších západních médií. Když Svobodná Evropa zprávu odvysílala, potvrdil její pravdivost anonymní telefonista, tvrdící, že je zdravotníkem v nemocnici na Františku, do které byl prý 17. listopadu skutečně dovezen mrtvý student. Československá televize vyvracela zprávy údajně šířené francouzskou agenturou AFP, hovořící prý až o 4 mrtvých. Všechny tyto tehdejší fake news zradikalizovaly veřejné mínění, na čemž měla, jak se zdá, zájem politická opozice i STB. Možná by stálo za to, aby pamětníci i po letech nám řekli vlastně, jak se věci mají. Řekli, co bylo projednáno na schůzce 17. listopadu, opakuji 17. listopadu, na britském velvyslanectví, kde na soukromé večeři se nacházela tady paní Šabatová, pan Úl a pan Urban. Později to komentovali, že se jednalo pouze o soukromou sváteční narozeninový večer, což myslím s odstupem času můžeme všichni říci, že je jenom půlka pravdy. Byl tedy 17. listopad opravdu kýmsi předem naplánován? Přístup občanů byl samozřejmě zcela spontánní. Totéž však nelze říci o průběhu a vyústění událostí. Ta plánovanost, musíme si uvědomit, že zde se hrály opět mezinárodní vlivy. 14. listopadu přilétá do Prahy generál Gruškov, který má schůzku na generálním štábu, který má vlastně hlídat celé to období 14. až 17. listopadu. Zároveň 16. listopadu, tedy den před samotnou demonstrací, později mrtvý student Šmíd, tehdy ještě živý příslušník komunistické kontrarozvědky Zivčák, má schůzku se šéfem pražské správy STB Bytčánkem, který ho informuje, že na společné večeři, která se konala údajně den předtím, na které byl přítomněl první náměstek ministra vnitra Lorenc, vedoucí 13. oddělení u středního výboru KSČ doktor Hagenbart a Bykypěl za ministerstvo vnitra, byl rozhodnuto, aby tedy sehrál tu roli mrtvého studenta. Tudíž všechno vypadá na to, že s touto myšlenkou, protože nebyla opravdu starší než den předtím, přijel vlastně Gruškov ze Sovětského svazu. Šachový tah s vykonstruovanou obětí falešného studenta vyšel a pohnul dějinami. Pozdější odhalení mystifikace na tom už nic nezměnilo. Že vlastní události 17. listopadu byly syntézou jak nečekaných, nahodilých, chaotických událostí, tak událostí připravovaných, řízených a do toho by mohly zapadat i personální směny třeba vedení STB 3 roky před převratem a omlazení kádru. Jak to ale bylo s údajnou smrtí Martina Šmída doopravdy? Blíže k Fámě. Ve skutečnosti studovali na matematicko-fyzikální fakultě 2 studenti jménem Martin Šmíd. Navštívili jsme dnes odpoledne s kamerou oba. První pocházel z Berouna a na demonstraci vůbec nebyl. Co budete dělat v pondělí? Na školu, půjdu, mám školu. Druhý, který se demonstrace zúčastnil. Byl jste v pátek na shromáždění studentů v Praze na Albertově? Ano, a šel jsem potom dál s tím průvodem až do konce. Víte o tom, že se o vás říká, že jste tam byl těžce zraněn a že jste zemřel? To vím, taky poslouchám zprávy. Zpravodajství Československé televize bylo v té době tak nedůvěryhodné, že velká část veřejnosti jakoukoliv informaci, kterou podala Československá televize, zpochybňovala. To znamená, řekli, že ten student není mrtvý, tak naopak velká část veřejnosti se domnívala, že může být mrtvý, anebo že se stalo něco tragického, něco divného, protože Československé televize se prostě tehdy nedalo věřit. No, sáhla na mě smrt. Omlouváme se za technické nedostatky, měli jsme problém, naše kamera nebyla úplně v pořádku, takže natáčela pouze černobíle. Byla to mystifikace úmyslná nebo víceméně náhodná?
Jak Dražská, tak i část disentu šířila dezinformaci dál. Podle tvrzení Živčáka samotného šlo o služební úkol a Drahomíra Dražská byla jeho komplicem. Agenti nebo spolupracovníci nemuseli být evidováni. Když jste prostě chtěl spolupracovat, tak jste prostě spolupracoval. A nebylo to podkladem toho, že jste musel někde něco podepsat. Takže ona opravdu mohla být jeho spolupracovnicí a nejspíše také byla, ale nemusela být nikde podepsána, nikomu zavázána. Prostě to chtěla udělat. Dražská to v rozhovoru z roku 2009 vehementně popírá a tvrdí, že zpráva o Šmídově smrti byl jen její vlastní výmysl. Ani jeden ze studentů jménem Martin Šmíd však nebyl na národní třídě zraněn. Je otázkou, proč právě zpráva o smrti jednoho studenta zapůsobila na společnost tak alarmujícím způsobem. Například v době obsazení země vojsky Varšavské smlouvy v roce 1968 bylo více skutečných mrtvých. Mrtví v tom 68. roce byli mrtví rukama cizí armády. Případný mrtvý z národní třídy by byl naopak obětí z vůle vlastních československých bezpečnostních složek. A to je něco, co prostě už nemohlo té oslabené vládnoucí komunistické nomenklatuře projít. K urychlení spádu událostí se oběma stranám hodila lidská oběť, ať skutečná nebo fingovaná. Tak oproti roku 69, kdy režim chtěl stůj co stůj zachovat nový status quo, tak v roce 89 velká část nomenklatury spolupracovala už s lidmi od Gorbačova a dávali už vlastně v nejrůznějších strukturách dávali najevo, že si přejí změnu. Zajímavé byly i předpovědi vládnoucích komunistů o postavení figur na budoucí mocenské šachovnici. Konec konců sám Rudolf Hegenbach, kterému je přičítáno, že manipuloval bezpečnostními složkami, co by šéf 13. oddělení UVKSČ říká, že byl překvapen, že soudruzi na jaře roku 89 hovoří o tom, že se počítá s Václavem Havlem do vedení země. V průběhu roku 1989 a ještě i během roku následujícího, již jako prezident, sliboval Václav Havel vyšší sociální jistoty než za socialismu a také to, že již nikdy nebudeme členem žádného vojenského bloku. Uvěřil přitom stejným slibům Západu jako Gorbačov? Očekával větší finanční pomoc Západu? Němci měli pro toto připravený velmi solidní plán pro oddlužení těchto východních států a de facto chtěli zabránit rozprodeji tedy majetku, který byl v té době samozřejmě hluboce podhodnocen. Tento plán, který se později nazývali pracovně jaksi nový Marshallův plán, měl na starosti ředitel banky Deutsche Banky Herrhausen. Na něj 30. listopadu 1989 byl spáchán velmi sofistikovaný atentát. Musíme si uvědomit, že jeho post odpovídal jako nejvyšším postům ve vládě. Přesto to byl tak sofistikovaný atentát, že v jeho pancéřový vůz, který byl rozerván, de facto zabil pouze jeho. Jak se později ukázalo, a bylo to odloženo i německou spolkovou vyšetřovací službou v roce 2004, toto nespáchala frakce Rudé armády, jaký bylo tady připisováno celou dobu. O týden později podepisuje Kohl ve Štrasburku smlouvu s Francií a s Anglií, kdy tedy souhlasí s tím, že podmínkou sjednocení Německa bude i v pozdější době zavedení eura. Místo Herrhausenova plánu na oddlužení postkomunistických zemí se prosadil přístup americký, doporučující podporu východu formou zavazujících půjček. No tak samozřejmě Západ chtěl do značné míry kolonizovat východ a potřeboval vyřešit svou krizi spotřeby. To byl úplně základní cíl, který dnes po 30 letech vysvítá na povrch. V Havlově žebrácké opeře zaznívá pozoruhodný dialog Lupiče Mekýze, ve kterém je řečeno, že hra na četníky a lupiče je tu jen prohloupý dav. Ve skutečnosti jde o to umět rozumně spolupracovat. Jak by řekl malý princ Antoine de Saint-Exupéryho, věci opravdu důležité jsou očím lidu neviditelné.